Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Slejška a jsem ze společnosti Eduin. A tohle jsou moje děti. Představte si, že podle studií minimálně dvě z nich budou pracovat na místech, která ještě dnes neznáme. Většina škol je však na to nedokáže připravit. Zajímavé je, že 70% rodičů to nezajímá. Myslíme si, že je to tím, že nemají dostatek informací a to chceme změnit. Jak to děláme? Systematicky spolupracujeme s médií, realizujeme dlouhodobé kampaně a kromě toho máme několik projektů, kterými se snažíme zapojit do dění ve vzdělávání co nejvíce lidí a organizací. Jedním z nich je certifikace Rodiče vítání, jenž napomáhá spolupráci rodiny a školy. Dalším je program Extra třída, ve kterém žáci druhého stupně realizují projekty ve své komunitě a tím se vtahují do života školy. Třetím z nich je aplikace Co umím, která žákům nabízí mapování svých silných stránek, které mohou v životě využít. Líbí se vám, o co se snažíme? Dejte nám svůj hlas.